Tak jo, nazdar všichni, vítejte u další epizodky našeho singleplayerového Let's Play a ze začátku jediný, co bych chtěl udělat, tak je nabít si kompletně všechno svoje vybavení, co tady mám. A když už jsem u toho, tak přemýšlím. Jo, jsou tady. Jo, jinak to je Biotcraftovej. Teda, Redpowerovej, ale mě by zajímalo. Třeba s tenhle MFEčko, elektrický obvod. Jo, to asi uděláme. Vyšlo. Jde o to, že potřebuju najít nějakou jednodušší cestu, než tady tuhle tu strašně zdlouhavou, na to, abych si vlastně mohl jednoduše vyrábět všelijaký možný věci. Tak, v dnešním díle, co bych chtěl dělat, tak jsou ty slíbený všelijaký možný, prozatím to budou jenom farmy na Blazerody. A jakmile v Towncraftu doděláme výzkumy, tak už se konečně i dostaneme k tomu, aby jsme tam použili nějaký ty jiný hovadinky, a to konkrétně Brains in the Jar se to jmenuje. Je to prostě mozek v alkoholu naložený svým způsobem. A ten vlastně je tak úžasný, že vy ho znáte jako, že funguje jako lepší knihovna i. Ale co je tady ta jedna věc, o které možná někteří nevíte, tak je to ta, že on vlastně i ten mozek je schopný zachytávat vlastně expy, které spadnou v jeho okolí. Což je úplně úžasná věc. A my to pak využijeme tady a pak vlastně stačí jenom, když klikáte levým tlačítkem a prostě z toho mozečku to vymlátíte ven. To je úplně ta nejlepší forma, kterou znám. Pak to ještě můžete teda dělat přes turtly. To si možná taky ukážeme, když to teda zrovna nebude už můj takový design. Ale uvidíme. Každopádně v dnešním díle uděláme blazovou farmičku. Na ty vidry to teprve musím domlátit, magma cube asi taky půjdu někdy nahánět. Naše poslední akce do Netheru skoro skončila pomalu mojí smrtí. Tak jo, parádička. A jdeme se teda pustit do té výroby těch jednotlivých krámů, co na to budeme potřebovat. Ze základu budeme potřebovat Iron Bary, který nikde nevidím. Iron Bary určitě všichni víte, jak se vyrábějí. A stačí vám jít do kolečka a dostanete Soul Cage, do který vy pak v závěru vlastně hážete toho zmetka jako takovýho, ten spawner jako takový samotný. Tak, podle mě by logicky mohla ta místnost stačit už tady takhle. Ale. Budu potřebovat lichou, což odpovídá teda tady tohle 100, ale zvětšíme to ještě o jedno do každé strany, ale posuneme to ještě dozadu o kus. Třeba o tolik, jak jsem to teď kopl. Když už nám to tam dosahuje, tak proč to rovnou nevyužít? Uděláme to v černém stylu, takže opět bazaltové grafice, jak už jsme zvyklí. A přemýšlím, že tady tyhle ty kopací části asi nebudu dělat kompletně na kameru, každý, kdy vysoko dosáhnu, jo. Tohle přesně bude výška té trapky jako takové. A hele, dokonce už jsme venku. Tak, to je hustý. Je to hustý, ale absolutně momentálně nevyužitelný. Protože tady potřebuje být tma. Sice to vůbec nevadí, jestli tady bude tma nebo ne. Když co mě přivádí k tomu, že to tam asi uděláme prosklenilo, to by bylo pěkně. Tak. Nice. Tohle je teda základní půdory, základní tvar
toho, jak to bude v závěru vypadat. Teď co? Tak ještě tohle celý půjde teda o jednu dozadu. Když ono by to mohlo jít i o dvě. No, tak to dáme rovnou o dvě, když už tady kopeme. O dvě do každé strany, ať je tady hafol místa i pak na uskladnění dropu. Protože v budoucnu tady přibude ještě ta druhá, ta bude ideálně na ty vydrskeletony. I když ty magma cube by taky nebyly špatný. Uvidíme, jak na tom budeme, i když zabíjet magma cube bude trošičku složitější, protože nevím, jak by to šlo. Konec konců spawnery na magma cube myslím taky zrovna dvakrát nefungují, ať už ve vanilé. Tak všeobecně, ale zabíjet je by bylo docela složitý, ale možná by to šlo taky řešit vodou, anebo těma turtlama, jak to hodlám řešit já. Děláme si takový základní, jednoduchý programek pro naši turtlu. A rovnou to naprogramujeme do startupu. To vlastně svým způsobem bylo permanentně. I když se vlastně restartuje hra, vypnete to a podobně. Jo, tohle potřebuji vyšoupnout, tohle taky. Sklo taky nepotřebuju. Ještě do fancy bloku patří tyhle potvory. Do dropu dáme i netherwardy. Shardy. Blazerody hážu sem. Kosti sem. To už je lepší. Já se zase potřebuji najíst. A to sklo, co jsem před chvíličku dal, jsem si neměl asi vyhazovat, no to je jedno. Ještě skočím dát na upečení, jak vidíte, tak mám ještě furt životy rozhašený po tom, co jsme dělali ty akce do toho nedru, to stalo taky za to. To bylo docela málem smrtelný pro mě teda. Z 63 Z2 staky. Z2 a kus staku si 100% smeltíme. Nice. Tak, jde o to, že T5 spawner se dá vypnout aplikováním redstoneového signálu. Zatímco T4 třeba nejde. Ten musíte vypnout na světlo. Když ale použijete lampu, tak to logicky vypínáte zase na redstoneový signál. Což vám vůbec ničemu nevadí, protože svým způsobem furt to ovládáte vy. Bez ohledu na to, jestli je to přímo redstonem, a nebo až sekundárně něčím, co vlastně využívá redstoneový signál jako takovej. To si ještě ukážeme, protože 100% se mě nechce zabíjet tak moc těch vidrů. Jakmile pak budeme mít i lebky, tak už se konečně vrhneme i někdy na tvorbu tej pasti na vidrbose, kterou uděláme z MFFS, určitě všichni znáte a určitě se všichni chtěli už po mně, abych minimálně jednou už udělal něco z MFFS. Tady tentokrát se fakt dočkáte, protože na to nakonec dojde už. 13 stack tady je, paráda. Se začíná noc, tady do mě zarostly postele, a paráda. Nechci, aby se mě spawnovali na baráku nějaký potvorky. Teď si jenom potřebuji dostat na druhou stranu asi, no. No, možná to vidím tady takhle, já dokončím takovýhle ty designerský operace. A když tak vrátím se k vám, až dojde na tu část, kdy budeme dělat asi tu trapku jako takovou. Teďka zatím to není vesměs nic o vyrábění. Teď je to jenom o tom, abych to tady nějak nadizajnoval. Aby to v závěru nějak vypadalo. Základ se teda nejdřív dostat nahoru, což je taky uchvatný úplně. Sakra, to je hrozný tady ten terén. Tady je to. Tak jo, já vlastně chci jenom a jenom to tady zastřešit. Tím způsobem je žádná mobka nebude padat dovnitř a žádný mobky nepolezou ven, doufejme teda.
nechtěl vidět kolem baráku hafol naštvaných blejzů a podobně. To by moc pěkný fakt nebylo. Tak jo. To je ode mě na chviličku všechno a vrátím se za chvilku, až budu mět, doufejme, větší část tady toho designerského, ježišmarja, tady je to má. Tady toho designerského plánování za sebou. Svým způsobem to ani moc tady není na nahrazení, jenom tady tyhle stěny a tak dále a tak dále. Znáte to. Za moment jsem zpátky. Tak jo, zhruba takovej prvotní design naší trapky už je zhruba hotovej. A jenom mám teďka takový dilema, jak to tady ještě uděláme. Možná bych řekl, že mám v plánu jich tady narvat víc už. A nejenom tu jednu, ale že jich tady pak přibude víc. Což by vůbec zase nebylo špatný, nebylo by to ani až tak na škodu. A jediné, co mi teď zbývá, je tady udělat už jenom podlahu. To bude fajné. A toto teda bude ta farma na ty blaze. Případně další budete na ty vidry vedle. Uvidíme, jak se nám to semka nasáčkuje všechno. Teď tady jenom dám tu podlahu, ať to je zhruba nějak vidět. Ať už to nějak v závěru vyniká. Se obávám, že mě nevídou vůbec tak briky při mém štěstí. Sakra. No, nevíde mi tady na chodník, to je jedno. Jo, já myslím, že střed té trapky, no, takhle. Kdyby to bylo 4, původně jsem měl v plánu 5x5, no. No. Nakonec si to vyžaduje obětí určitý. To takový, že to tady ještě trošičku podizajnuju. A hold, to nebude tak trošičku sedět do těch tvarů té místnosti, jak tomu bylo zvykem, ale bude to asi. Střed je tady, voda poteče od tamtoho, spawner umístíme nahoru, tam zhruba. Tam i povede redstoneový káblík, který tam teďka skočíme dál. Tak. Ovička Beláš a kde je Iverka Beláš? Kde? Jacky ty dvajery. Já mám pocit, že jsme už vyráběli, ale nemůžu ho najít. Teď se zase zbavíme přebytečného materiálu, který nám tady zavazí. A hold. Sice mi nechce. Ale musím to udělat. No, je to to, že budu muset nařezat. Pilku mám tady, nebo ji mám v inventáři? Tak ho nevidím. Tady? Jo, je tady. Ach, je zase noc. Tak jo, nařežeme na kavry. A zase si to uklidíme. Tak jeden červený? Je tady červený. Červený okolo něho kavry a máme Bazal Jacketed Wire, oh yeah. Nejhorší, že jsem si zrušil ten jeden, ten se jak se teda vyrábí ty otvory? Hele, dodej z kopru. Copper a redstone, tak to je dobrý. 32. 4. To je pro 8. Jo, mi to nedá pokoj. Tak,
ale počkám s tím. Kupre momentálně to, co nás deprimuje víc než Iron. Iron si můžeme v pohodičce a v pohodě zaobstarat znova. Já si radši ozbrojím drillkou. Dobrý. Nic se nám tady nespawnovalo. Tak jo. Tady budou turtly, který budou mydlit ty potvory tam vevnitř. Jde o to, že doufám, že tady je dost místa. Pět by tady bylo, ono by to bylo ideální větší o trošku, ale já to možná ještě zkrátím ty boky. No základ je, že ten spawner bude lepnutý tam na stropě. Takže když už tady budeme dělat takové instalace. Tady vlastně pro toto potřebu, já to vlastně protáhnu až na zem. Soul Cage. Přijde sem a doufám, ten redstone na ní bude platit. Ještě si pro jistotu to pojistíme tím, proč asi teďka momentálně vyrábím ty Red Alloy ingoty. To protože je budu potřebovat. Nebo nejsou si jistý, jestli tam je potřebný nebo není. Ale jsem si jistý, že to brzo zjistíme. Už zase mám hlad, to je hrozný. Tak očividně ne. Nevím, odkud je slyšet ten zombie. Moc spokojený z toho nejsem. No. Asi to vypadá, že jsem udělal blbost. A že to teď ještě budu se protáhnout celý tady takhle. O tom, odkud je slyšet ten zombie, fakt netuším, protože nikde jsem zostil nenechával nějaký větší prostor, takže by prakticky se nikde spawnovat neměli a logicky nemůžou. Tak jo, já to asi vidím tady takhle, já na chviličku stopu nahrávání. Zase trošičku podizajnuju, pořeším, pohrotím, vymyslím, domyslím, přezkoumám. A vrátím se, až to budu mět vyřešený. Hned jsem zpátky. Tak jo, už se nám to udělalo docela dost, již se povařil i bazalt a já teďka nám potřebuji trošičku uklidit zase. Takže zužitkujeme naše recyklátory, i když tohle možná nebude to nejlepší, tam dáme tohle. Paráda. Už jsem vyřešil i zhruba nějaký ten design, jak to bude vypadat. Tara. To je zhruba ten čelní panel. Tak jak to bude vidět, teď jsem si udělal tady ty potvorný jíbrbriky. A tady tohle sto si představujte jako turtly, které budou efektivně eliminovat veškerý problémový blazy, který tady budou. Jde o to, že zatím, já potřebuju vlastně nějak ty XP sbírat, takže já si semka jenom budu čistě vždycky chodit a podobně, jenom si sem stoupnu a hotovka. Nemusím to nějak rotit. Tak jo, si na tohle dopadne teda bazaltu hafol, už to vidím. To s těma turtlama se nám bude líbit, je to úplně primitivní vlastně. Tam jenom napíšete, že pokud to platí, ta určitá podmínka, která platí teda skoro furt, tak ať prostě zaútočí. Ona zaútočí, když tam něco má prostě, zabije Blaze, vám se to počítá, jako že jste ho zabili vy, tudíž vám Blaze dropne nějaký ty XP, vy seberete XP, hotovka, se spokojení. Bronz, papa, ahoj. A tím pádem máte vystaraný. Nemusíte nějak rotit. A my jich teda uděláme kolik?
Raz, dva, tři, čtyři a pět tutlí tady půjde. A ještě něco. Tady. A tady. Přece máte, tady není zase nějaká úplně tma. Nechci třeba, aby se mi tady spawnovaly jiný mobky, než který mají. A já si asi teda ještě předtím, než to tady kompletně zadekluju, nebo to spíš zadekluju, a vydáme se do výroby těch turtlů. Turtle. A budeme dělat meal turtle. Což je většina turtle. Počítač, iron, počítač, úplně easy recept. Tak, budeme to potřebovat kolik smooth stoneů? 5x7, budeme potřebovat 35 kousíčků, něco přes půl staku. Tak jo. Takhle. Takhle. Redstone bohužel u sebe nemáme. Jdeme to pohrotit, pokud si to pamatuju dobře, nebo to bylo naopak. Tak, bohužel. Tak, já mám počítač. Teď potřebujeme čestku a 35 ironů. Hodně čestek teda. Ty česky, to je asi větší problém než všechno ostatní, protože jsou trošku dražší. Ještě se nám vyjde jedna. To nakonec tak hrozný nebude. A zužitkujeme matroš z předchozí. Tak. A teď už jenom 35 ironu. A je to počítač čestka. A teď to jenom takhle nespravedlivě rozdělit zajímavě. Totally, oh yeah. Teď tohle bude chtít trošičku víc diamantů. Což si jsem úplně jistý, že úplně s přehledem zvládneme. Ještě budu potřebovat další dva. Takže pět a takhle. Nevím, pokaždý ten recept dělám jinak, to je úplně jedno. Vždycky jenom na vás, jak si to rozhodnete dát. Čtyři. A pátý styk náhodou někde nemám. Si mě nechci dělat kvůli jednomu styku. Tak co už. Uděláme styku víc. Tak, a teď už to je klasická vanila, kdy potřebujete vyrobit meče. Turtla s mečem rovná se melee turtla. Přesně to, co chcete. Jak ty turtly se dají dělat vlastně i tak, že to pak přiděláváte více modulů na ostatní strany té turtly. A tak je vlastně modifikujete. Já nevím, proč to skládám celou dobu nějak mimo. No, možná se mi to líbilo. Tak. Základ je, že ji po nich chcete, aby vlastně zlikvidovali cokoliv, co bude stát před nima a vůbec na to nebrali ohled. Prostě to jenom zničit. Eliminovat. Tak. To už je dlouho, co jsem s tím dělal. Jde o to, že Turtla má vlastně svůj vlastní program, který se spouští na začátku, což je ten startup. A my ho upravíme, tudíž napíšeme edit, startup. Tada, jsme v tom programu.
Teď je základ, že ten program je strašně jednoduchý. Máme while true, do. Tak, jenom z hlediska toho, aby to nějak vypadalo, tak si můžete tabulátorovat. To je zlozvyk i z Pythonu, i ze všech ostatních programů, co znám. A teď už je to jenom vlastně to Lua. Takže, chcete, aby Turtle něco udělala? Co aby udělala? A tak. Teď dáváte podmínku nějakou, kterou my zrovna teda nepoužijeme. Tak, to je o tom. Teď by vlastně útočila pořád. Pořád by mlátila před sebe bez ohledu na všechny ostatní. Což nechceme, ono by to možná i pak mohlo způsobovat lagy, kromě té Blazu, ty teda by způsobovat lagy taky docela dost. Takže proto ji tam dáme. Ať se vyspí po dobu třeba jedné sekundy. Není to tick, je to jedna sekunda. A to pamatujte. A teď klasický end. A pak jenom ctrl, save, ctrl, exit. Jde o to, že teď vám vlastně stačí, sakra. Goodbye. Dobrý. A jsme na začátku. Předpokládám, že už by ten program měl být aktivní. Au. Jo, vidíte, tady takhle skončí cokoliv, co se před ní dostane. Jde o to, že ten program teďka musím napsat jednotlivě do každé téhle potvory. Což asi nebudu dělat na kameru, ale napíšu si to teďka čistě jenom mimo záznam. Jo. Teď mě došlo, že vždycky, co jsem udělal dvakrát tabulátor, takže to vlastně zapouzovalo nahrávání, takže to v závěru mohlo vypadat docela zajímavě. Takže doufám, že jste z toho vůbec něco měli, co teda píšu tady tenhle ten program. Ale jelikož tam byl dvakrát tabulátor, tak předpokládám, že se to asi nahrálo, ale doopravdy fakt nevím. Teď se za to fakt omlouvám, já mám totiž pauzu na tabulátoru. Takže kdyby náhodou ne, tak to zopakuju. Vlastně, pokud je pravda, cokoliv pravda, tak atakujeme. Žádná podmínka se za to nedá a pak spíme po dobu jedné sekundy. Hotovka, nic víc, nic míň. End, ctrl, save, ctrl, exit, exit, goodbye. A tohle jsou si napsali do těch ostatních, takže tentokrát je už doopravdy pauza a ne žádný ty moje faily. Hned jsem zpátky. Tak jo, doopravdy si to asi dám na jiný tlačítko tu pauzu, protože u toho programování to je docela otravný, když furt zapauzovávám a puštím nahrávání. No nic, takže už to mám skoro hotový, za moment jsem zpátky teda znova, pravděpodobně, že budu psát program, ale to nevadí. Hnedka jsem zpátky, to už doufám bude naposledy. Hned jsem tady. Tak jo, už jenom poslední turtla a jak to bude. Ježišmarja, to byl teror tohle to teďka udělat. Teď vám to teda ještě jednou předvedu. Předpokládám, že by měly fungovat už všechny aktivně. Já se pro jistotu teda vykupu asi trošičku dál, ať tady nalezu přímo předně, protože by mě naliskali okamžitě. Tak jo. Jo. Nevím, jakmile se přiblíží. Au, zajímavý. K podivu jenom tady tahle sta mě neignoruje. Ježiš, jsi nějaká rozbitá. Aguajs. Která z nich to zbyla? Divný. Divný, divný, divný. Zase se chovají blbě.
Chovají se, jak by neměli. Ale pro změnu zase ne všechny, jenom někteří. Ne, je to dobrý, takže to funguje. Očividně mají jenom menší delay. Nevadí. Uvidíme, až to bude připravený na toto použít a rozjet. Teď potřebujeme už jenom nějaký úklid. A to bude formou transposerů. Tak. Oh yeah. Pět jich budeme potřebovat. Jenom pistony, dřevo, redstone, notovka. To udělám mimo kameru a vrátím se za chviličku. Tak já už to mám zhruba hotový. Tady už jsou transpozery připravený. Konkrétně všech raz, dva, tři, čtyři, pět. Teď už jediné, co potřebujeme, tak je vyvíst jejich výstup nahoru. Což uděláme nečekaně přes pneumatický tuby. Jinak turtly už se teda probudili, už mě začínají pěkně fackovat, když tam vlezu. Takže o jejich funkčnost už bych se asi nebál. Protože ty vypadají, že jsou aktivní až hyperaktivní nebo radioaktivní. Tak jo. Jdeme to tam pospřipojovat. A myslím, že se vrhneme na strou zkoušku. Tak, jde o to, že teďka víme, co nás vlastně čeká za materiál, co nám bude chodit za matroš předem. Víme, že to budou jenom a jenom předpokládám blazerody, nic víc, nic míň. Takže na to možná použijeme starý dobrý barely. Takže zavolím jsem zpátky a hned to dělám na kameru, ať už nezdržuju. Tak jo, barely jsou hotový, určitě doufám, barely všichni znáte. A ty barely přijdou semka na tuhle stranu přímo. Takhle. Tará. A tím jsou teda prázdní. Ale není víc si přát, není co víc si přát. Teď už jenom dostat dovnitř vodu. Která ty zmetky nevěčný pěkně nahoní na kraj. Kýbl už jsem našel. Jenom zase potřebuji dělat čistku. A. Jsem viděl dárečky, že mám. Wrapping paper taky tam hodíme. A do fancy bloku zase zpátky tohle. Do dřeva tohle 100. Do kouzelných tohle 100. Do lutovacích tohle 100. Tohle. Tak, hurá. Problém vyřešen a teď co jsem chtěl udělat? Dát pauzu a vrátit se až za chviličku. Tak jo, chvilička plynule. Jdeme tam na vodu. Jakmile bude voda. Která přijde sem na tuhle stranu. A bude vlastně nahánět veškerý naše kamarády. Tu nehostinnou stranu, kde jsou tyhle potvůrky, které dávají au, facky a i mě, když si nedokážu trefit do dveří. Fuj, hurá. Tak, teď, ještě by to chtělo dotáhnout tu kabeláž dolů, že? Tak to každopádně. Nebude to nic moc štýlový, ale stačit to bude úplně perfektně. Tak jo, ještě co potřebujeme je klasický vypínač. Máme vypínače nějaký vůbec? Já je vyrábím pořád, ale nikdy je nemůžu najít. Nikdy. Kobel styká přesně naopak. A jdeme to tam metnout. Základ je to, že to potřebuji mít ze začátku vypnutý. A jdeme na to. Jdeme do akce. Soul Shard na naše blazy. Šup a je tam. A jak vidíte, redstone funguje, jinak by se nám už spawnovali ve větší množství znova a znova a znova. Takže paráda.
Já teďka jenom potřebuju zadělat ty dveře. Já byl jsem se na to zbavil těch jediných dvou bloků, který na to byly potřeba. Pro jistotu si vezmu motorovou pilu a nanosuit, kdyby náhodou zjistil, že se spawnou mimo vyznačenou oblast, což nechceme. A jdeme na to. Nehehe, sakra. Za moment jsem zpátky. Hustý, tak jenom vyřešíme problém s nezvalýma hostama, který se nám občas spawnou na boku. A bude to parádní. Zatím se mi jenom pár spawnů teda vedle. Ale každopádně vidíte, že XP. Solidní zdroj XPu a to nám tady stačilo chviličku stát. Tak, hnedka ještě, abych vám něco řekl, to jak to spadlo, tak nedoporučuju vám tuhle tu farmu dělat na současné verzi, co máte vy. Je to způsobený soul shardama, který tam jsou, jsou starý a jakmile použijete redstone, nový signál na ně, nebo jakmile s ním hnete, tak to odrovná kompletně celou mapu. Respektive nebudete schopni se do toho saveu znova lognout. Nejde to, zkoušel jsem to a vypadá to teda zajímavě bledě. Zajímavě blbě. A je to, hele, máme tady papír a máme tady nějaký blaze rody. Hustý. Ten papír je mě ale na prd, ten tam vůbec nechci. Tady pak možná dáme asi čestku s tím, s blokační tou mrchou. Jinak jo, teda nedělejte to, jinak každopádně sledujte. Puf. Spawnou se, voda je už dobije, případně oni je pak dorazej, až jakmile je to přestane bavit tam lítat, nebo střílet do čehokoliv, oni je zabijou a XP vám nádherně doplavou až semka dopředu. Až tady bude mít ten mozeček pěkný, šikovný, tak ten toho zmetká ty XP i vycucne. Takže vidíte, kolik jsme teďka dotáhli XPu, máme XPu víc, než kolik jsme měli do teďka za hodně dlouhou dobu. A je tohle. Ten ho dá na jednu ránu, parádička. A máme za to hodně levů. Takže myslím, že s enchantováním už zase problém nebude. Já jenom co, tak vyplním tady ty postranní části asi. Možná ten spawner posunu o jedno dozadu, pokud to vlastně jde. Teď si nejsou jistý, jak je to s těma soul cageama. Jestli oni to vlastně nelikvidují, ale to už je jedno. Až tak by maximálně celou tady tu čelní stěnu posunul o jedno dopředu, abych to nějak nehrotil. Prostě bych to nějak upravil, uvidíme. Ode mě všechno pro tuhle epizodu, doufám, že se vám líbila. Neskoušejte tohle doma, opravdu současná verze Soul Shardu, kterou máte vy, je nestabilní, což se tohle týče. Takže by vás to zhodilo, musí se udělat update. Update vám já pak releasenu i dohromady se serverem a současnou verzi modpacku, což je blablabla 4.5. Jo, to je ode mě všechno pro tuto epizodu, doufám, že se vám líbila. Mějte se fajn, hrajte Minecraft a znáte to, prostě hrňu vše. Čau!